Nazdar bando, hlásím se od vody. Bylo to dneska hodně hektické, takže jsem netočil nic z příprav, ale je pondělí a mě čeká chytačka až do neděle. Jak jste jistě poznali, tak je to palavská výzva. Než jsme se nachystali, našli místo a tak dále, tak nám to zabralo nějaký čas a je 8:30, já mám vyvezeno. Budu stavět tábor a budu se těšit na dnešní noc, protože je speciální, a to tím, že je úplněk. Takže jsem hodně zvědavý, co to s těma rybama provede. Tak netrvalo to dlouho, asi hodinku od vyvezení. Ale tady prvního kapříka, necelých 10 kg. Je na první rybu super. Bylo za 5:12, jsem si oblíkat broďáky a najednou jízda jako magor. A na konci tady ten brutální šupík. Přes 10 kg, strašně dlouhá ryba zase. Bojoval šíleně, byl to fakt fight tak na 15 minut minimálně a je tady. Ryba se nám zvedá nahoru váhově, takže myslím, že to bude dobrý. Vidíme co ráno. Dobré úterní ráno, já mám pruty na místech, dal jsem si kafičko a za chvíli se pustím do snídaně. Včera večer to bylo super, vlastně jsem vyvezl o 8:30 pruty a po hodin přišel záběr, ten kapr pod 10 kg a za 5 minut půlnoc přišel ten dlouhan, necelých 12 kg. Šílený bojovník. Šel mi chodí na levý prut, kde chytá na takové nenápadné lavici. Je to rozdíl nějakých 20 čísel, táhne se to asi půl metru, je to z nějakého tvrdého štěrku, už z lavičky, předpokladám a tak dále. Takže to je super. Tak mi ještě rozhýbat ten pravej a budu spokojený. Takže já jdu se pustit do jídla a další hlášení snad s rybou. Tak, hodinku zpátky jsem měl menší rybu, kolem 8 kg. A teď to vzal už ten pravý, to už je ta sorta, co chceme. To už je bombardér. Opa. Rovných 15 kg. Nádherná ryba. 20-minutový souboj. To jste viděli ve videu, takže krása. Osobák spálávý momentálně.
Máme 9:30, šla první noční vlaštovka. Je to furt ta stejná sorta, typuju kolem 10 kg, možná něco málo přes. Takový asi strašně dlouhá ryba. Tak krásný. Moc nebojoval, byl to padák. Super. Čau bando, máme středu ráno, dneska teda solidně přituhlo. Vůbec si mi nechtělo z toho biváku, ale je to vyvezeno. Ten vzdálenější pruh jsem kompletně překopal, mám to úplně jinde, jiné místo, jiné podmínky ve vodě. Dneska to vypadá, že má být počasí podobné tomu včerejšímu, možná méně slunka, což bude fajn. A čtvrtek, pátek by měl být nějaký deštík pod mrakem, což si myslím, že by mohlo být fakt hodně dobré. Tak další hlášení s rybou nebo s jídlem. Tak stejný scénář jako včera, první ryba menší, kolem 8 kg. A teď to vzal nějakých 11 hodin. Nádherný šupík. První ryba s nějakým bříchem, trošku. To už by šlo. Zase na tenhle výprud jako všechny ryby. Opět kryl boduje. Jdeme pustit zpátky. Takže ahoj. Máme před sebou třetí večer, třetí noc. Dneska se povedly dvě ryby, jedna pěknější, jedna menší. Za mě spokojenost. Byl tady známý, který nám donesl domácí pálavu. Sice z hrníčku, ale fakt luxusní, takže jdem si dát trošku vína. Dáme to na večeři a uvidíme, co z toho bude. Dobré ráno. Dneska mě nešlo vzbudit. Vstával jsem až kolem 6:30 asi. Já vím, ostuda.
ale zbudil jsem se do konečně zataženého dne. Hodně fouka, docela vlny, sice myslím, že nefouká úplně ideální směr, ale je fakt solidní vítr. Vyvažka trvala o něco déle, protože trefit to, že to splachuje, však to znáte všichni. Ohřívám snídaní a jsem na to hodně zvědavý. Je to první den, kdy je úplně jiné počasí, jiný tlak samozřejmě s tím počasím spojený. A tuším, že by to mohlo znamenat víc záběrů nebo lepší ryby. Tak počkáme a uvidíme, co z toho bude. Držte palce. Nakonec se ukázalo, jak obrovskou moc má silný vítr na velkých jezerech. Bohužel s tím větrem vlastně ustaly úplně záběry, byli jsme 24 hodin bez ryby. Začalo foukat pak ještě vlastně přímo od nás jakoby dozad, takže ryba vzala roha. A proto jsme se rozhodli vypravu ukončit o den dřív. Radši pošetříme nějaké volno a tak dále, takže to dopadlo takhle, ale za mě teda úplně perfektní výprava, povedly se krásné ryby, takže jsem naprosto spokojený s tím, jak to probíhalo. A tím vlastně pro mě končí jarní sezóna. Přes léto dám možná nějaké krátké vycházky, ale v létě moc na ty kapry nechodím. A na podzim mě čekají nějaké další výpravy určitě. Možná, že dokonce vyjde Francie, což by bylo úplně nejlepší na světě, ale uvidíme, co dá rok a tak dále, takže tak, já moc děkuju za sledování každopádně a pokud vás to bavilo, tak budu moc rád, když dáte odběr a já uvidím, že to vás nějak vůbec zajímá. Tak jo, díky a těším se do dalšího videa, čau.